Kde se flinkáš, Kratochvílová? Dobrý den. No, větší kufr si zuzít nemohla, co? Nemohla, protože doma větší nemáme. No, tak příště, Kratochvílová, nastupuj. Stejně si už poslední. Karlíku, nezdržuj mi tady zbormistra a paní doktor. Že zase dneska bude Daniel vyšel. Jistě, Zdeničko, ale to si dopovíme až v autobuse. Jistě. Ahoj. Já tady chci mít jak vyluxováno. Kupředu. Mají všichni sousedi své sousedy? Ještě ne, počkejte, kupujte. Janku, Janečku, můj poklad. Janku, ke mně. Hodnej. No tak, ty neposlucho jeden. A ty nikde neponocuj. A pozor na kluky. Je snad trefí šlak. Pořádně, měla jsi to falešně. Já? Spíš ty hadvo. Marti, já budu zpívat druhý hlas, jo? Když tu není Gábina, můžu? Je ti to líto, že? Nebo já budu zpívat potichu. No, Pavlo... Doufám, že jsi to udělala schválně. Ano. Nás tematika se netýká, rozruhu zbyl nám zpět. Škola má dovolenou, září se vrátí zpět. Jak to, že neslyším Gábinu? Když jste jí posledně říkal, ať se ve sboru víc neukazuje. To já vím moc dobře, to mi nemusíte říkat. Když ani neumí přijít včas. Teda holky, ještě nikdy nám tak krásně neumyli autobus. A ještě nikdy jsme nedostali tolik kytek a třešní. A ještě nikdy nebylo tolik bezva kluků a tolik krásných průšvihů. A Míšo, nepůjčila bys mi tu Milušku?